Vladimír Putin byl pro Ukrajinu jak nejhorším nepřítelem, tak i nejlepším spojencem. Bez Putinova imperiálního snu by Rusko Ukrajinu nejspíš nenapadlo. Bez Putinova odtržení od reality by ji ale nejspíš dávno porazilo. Klíčová otázka je, jak moc se režim dokáže poučit. Tweetoval můj dnešní host na svém Twitteru, ano. Analytik Jan Ludvík z katedry bezpečnostních studií na Institutu politologických studií Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy. To je autor toho tweetu na svém Twitteru. Vítejte u nás, dobrý den. Dobrý den. A hezký den z Plusu přeje Barbora Techecí. Osobnost Plus. Takže já jenom shrnu ten váš pohled. Velké mínus z pohledu Západu a Ukrajiny jsou ty imperiální ambice Putina. Velké štěstí pro Západ a pro Ukrajinu je, že Putin není schopen vést vítěznou válku. Tomu rozumím, ale vy jste říkal, že se z toho otázka je klíčová, jestli se z toho ten režim poučí. Tak vypadá nebo naznačuje něco, že by se snad poučil? To je otázka za milion. A zdá se, že, a nevíme zase na 100%, že ten režim jako takový se poučil spíše méně. A i ta ruská zimní ofenzíva není něco, co bychom nazvali velkým úspěchem. A nemáme ten vhled, aby jsme to mohli se 100% jistotou říct. Tohle se většinou poznáš jakoby s nějakým odstupem. U toho odkládání mobilizace se to taky projevilo, až ve chvíli, kdy ukrajinská protiofenziva prorazila ty řídce bráněné linie. Ale ta ruská zimní ofenziva Putin měl počkat a on dotlačil generály k tomu, aby útočili ve chvíli, kdy ti mobilizovaní přišli k těm odvodům, prošli tím jako velmi zjednodušeným výcvikem. Možná, kdyby si počkal, udělal to, co Ukrajinci, to znamená, opravdu se jako věnoval té přípravě, tak by ruská armáda bojovala lépe. Ale když jste řekl, otázka je, jestli se z toho režim poučí, ale z toho, co říkáte, vypadá jediná poučka odstavit Putina od jakéhokoliv rozhodování ohledně války. No a to je totálně nepravděpodobné, je to tak. To je v podstatě až nemožné, respektive vlastně může dojít k převratu v Rusku a vyloučené to není, ale je to jako velmi nepravděpodobné a samozřejmě to by mělo na tu válku zcela zásadní dopad, ať už tím či oním směrem. Hmm. Na jednu stranu jako ta pravděpodobnější varianta je, že by pokud by byl Vladimír Putin odstaven, tak by ten nový vůdce je. Nepředpokládám, že to bude demokratická revoluce, že by to byla, ale i to je možný, ale i ten nový vůdce by jako mohl hodit veškerou vinu na Vladimíra Putina a jít do nějakého jednání s Ukrajinou a řekněme s pozicí, že za to může Putin, my se vám omlouváme a pojďme se nějak dohodnout. Jasně. Jo? Ale Putin samozřejmě strávil desítky let tím, že si vytvořil systém, aby nebyl odstaven. Tak. Víte, co by mě zajímalo, teď se možná budu ptát jako úplný laik, ale tady už řadu týdnů, ne-li měsíců, kolují titulky, nejen tady, na celém západě, o ukrajinské protiofenzívě, o ruské ofenzívě, nejprve na nový rok, pak na jaře. Jaro je tady, byť počasí tomu neodpovídá, prostě začne teď květen. Tak kdy jindy než teď by už to mělo začít? A začne to vůbec? To je nejisté. Ono jsou dobré důvody, proč Ukrajina potřebuje protiofenzívu provést. Zároveň je pro ní ta protiofenzíva riskantní. A vůbec to nemusí být jedna velká protiofenzíva. My čekáme jednu velkou opakování toho, co se stalo v Charkovské oblasti na konci léta, na začátku podzimu loni, to znamená opravdu jako velký postup o stovky kilometrů. Je možné, že Ukrajinci zvolí v sérii menších protiofenziv, lokálních, budou šetřit síly, oni musí přece jenom zvažovat. Teď dostali ze západu poměrně velkou pomoc a oni vědí, ten komplex Patriot, myslíte? Myslím celkově. Zhruba někdy v listopadu, prosinci západ přislíbil poprvé ty západní tanky, větší množství bojových vozidel pěchoty, to je něco, co Ukrajina kriticky potřebovala.
Ukrajinci vycvičili a vybavili nové brigády, ale oni vědí, že ofenzíva je samozřejmě těžší než defenzíva, a pokud ta ofenzíva selže, tak můžou sami sebe odkrýt vůči dalším ruským útokům. Rusko přece jenom stále ještě jako může mobilizovat další vlnu lidí, dochází jim asi technika, dochází jim vybavení, ale lidí mají ještě spoustu. Ale víte, co by mě zajímalo, jestli, protože o tom, že Rusko tu velkou ofenzívu chystá, na tom se shoduje mnoho analytiků, jako jste vy, ale je pro Ukrajinu důležité, kdo vlastně nastoupí jako první v té větší akci. Řekněme, jestli není lepší reagovat na to, co přijde z Ruska, anebo jestli je lepší prostě tu protiofenzivu začít nějakým zdrcujícím útokem a prostě čekat, co na to Rusové. Ono se zdá, že ruská ofenziva už nějakým způsobem vlastně proběhla, ta zimní, a teď mluvím o té. A ta ukrajinská právě může využít z toho, že ta ruská se vyčerpala. Nakonec ta předchozí ukrajinská ofenziva právě přišla ve chvíli, kdy se ty ruské útoky vyčerpaly a ta armáda ruská tím pádem neměla dost sil se bránit a Ukrajinci si vybrali ten pravý čas, což není úplně vždycky snadné poznat a může to dopadnout všelijak. A víte jistě, že se Rusové vyčerpali? Já teď mluvím totiž, pokud jde o rakety. Já teď mluvím o tom, že ta ofenzíva ze strany Ruska se chystá obří, raketová. A těch raket S-300 tuším. Nevíme sice, v jakém jsou stavu, ale údajně jich můžou mít ti Rusové skutečně jako obrovské množství. Tak se ptám, jsou vyčerpaní? Ve válce je málo co jisté. A hodně věcí se tají. A Rusko nepochybně ještě nějaké zásoby třeba raket má. Jak velké jsou, to se těžko dá říct. A pravděpodobně, jak si vyčerpali to nejlepší, respektive si nechávají nějaké malé množství toho nejlepšího pro případ konfliktu se Západem. Železná rezerva. Tak, železná rezerva, ale jestli těch jako horších, starších, nepřesných raket třeba mají ještě jako velkou zásobu a schovávají si je na nějakou akci pozdější, nebo jestli ne, tak tam můžeme spíš spekulovat, než bychom to dokázali. Čili z obou stran spíše tápeme, co vlastně i ti Ukrajinci, i ti Rusové v danou chvíli udělají. A pokud jde o sílu obou těch stran, myslím vojenskou sílu samozřejmě, tak prostě odhadujeme jenom podle toho, že Západ dodává té Ukrajině, že snad ta Ukrajina posiluje. Říkám to dobře? Přesně tak. My vlastně víme o té situaci méně, než jsme věděli před, o těch armádách víme méně, než jsme věděli před válkou. Roky ty armády se nějakým způsobem vyvíjely, byly sledovány, jak ruská, tak ukrajinská, a dalo se říct, jak asi vypadají. Teď se to dá prostě říct velmi těžko. Na jednu stranu ty státy mobilizují, na druhou stranu mají obrovské ztráty, jak Rusko, tak Ukrajina. A v jakém vlastně jsou stavu, můžeme nejlépe odhadovat z toho, co se děje na frontě, ale my nevíme, co se děje s těmi jednotkami, které na frontě nejsou. Někdy dokážeme identifikovat, že tam nejsou. Analytici sledují třeba podle insigní vojáků, která jednotka je kde rozmístěná. Pokud tam není, tak je pravděpodobně někde v rezervách. Ale třeba nové jednotky ukrajinské, to moc netušíme, kde vlastně jsou, v jakém jsou stavu. Máme informace z těch uniklých amerických dokumentů, ale to je tak zhruba vše. Jasně, ale soudě podle těch dodávek ze Západu, směr Ukrajina, tak prostě je mnohem v tuhle chvíli, vypadá jako mnohem pravděpodobnější, že na něco velkého se chystá Ukrajina než Rusko. Je to tak? Je to tak. Na tu ukrajinskou protiofenzivu se skutečně čeká. Jak bude vypadat, nevíme. Ono, Ukrajinci budovali podle těch uniklých dokumentů 12 nových brigád, to je skutečně velká síla. Zároveň jako předpokládáme, že minimálně malou část z toho museli použít v bojích u Bachmutu, aby tam tu obranu vystužili. Nevíme, v jakém stavu ty jednotky jsou z hlediska výcviku. To je asi klíčová otázka, protože oni prošli asi 6-měsíčním výcvikem, to je relativně dostatečná doba.
není asi pochyb o tom, že jako jednotliví ukrajinští vojáci ovládají svoje zbraně, svoje úkoly, ale jestli jsou ty jednotky jako dobře sehrané, aby bojovali jako mužstvo, jako tým, tak to je obtížnější a mohlo a nemuselo se to povést. A platí tedy, já jsem si nevšimla, jestli jste přesně odpověděl na tu moji otázku, co je výhodnější, zda reagovat anebo útočit. Takže se ptám, pro Ukrajinu v dané konstelaci je tedy lepší vyrazit anebo čekat, co udělají Rusové? Pro Ukrajinu, ale to něco za něco. Pokud vyrazí sami, tak mají na svojí straně iniciativu, můžou si vybrat, kde to bude a může jim to přinést větší zisk, ale zároveň je to spojené s větším rizikem, než čekat a reagovat až na tu ruskou akci. No, říkáte větší riziko, ale není pro Ukrajinu, a já mluvím jako vojenský totální laik, ale není pro Ukrajinu prostě největší riziko v tuto chvíli, že část její země je okupována? Ten problém je v tom, že by mohla být okupována i další část té země, pokud by se ta ofenzíva zhroutila. Jasně. A zároveň Ukrajina tuší, že podpora Západu není nevyčerpatelná. Mluvil o tom i prezident Pavel, že prostě byť ne, že bychom nechtěli, ale už přestává být kde brát. A Ukrajinci musí zvažovat, jestli riskovat a zkusit osvobodit skutečně celé to okupované území, třeba včetně Krymu, nebo trochu snížit svoje ambice a riskovat méně, ale zároveň se jako smířit s tou nepříjemnou realitou, že to by nechalo útočníkovi část toho, co získal, což je normativně špatně. Jasně. A taky pak je tady ten vrabec v hrsti a holub na střeše. V téhle souvislosti se hodně mluví o tom, jestli proběhne-li ten ukrajinský útok, tak v případě, že nebude úspěšný nebo nebude jednoznačně úspěšný, tak vlastně ta touha Západu pomáhat se bude snižovat rychleji, samozřejmě, než kdyby úspěšný byl. Jinými slovy, teď na té protiofenzivě ukrajinské vlastně záleží budoucnost celé Ukrajiny. Říkám to dobře? Do značné míry to tak je. Pokud ta ofenziva uspěje, tak má šanci ukončit tu válku. Asi ne ten konflikt s Ruskem, ten bude pokračovat mnoho let, nejspíš dekád dopředu, možná i dekád, přesně tak, možná ve chvíli, kdy Vladimír Putin odejde z Kremlu, tak se ta situace změní, ale ani to není jisté, ale tu válku ukončit může. A zároveň to taky může skončit pro Ukrajinu velmi špatně. Ono doposud jsme vlastně viděli v té válce jenom dvě, řekněme, úspěšné ofenzívy. Jedna byla ta úvodní ruská na jihu, kde Rusové útočili, ale proti velmi jaksi oslabeným ukrajinským jednotkám, které byly potřeba pro obranu Kyjeva, a tím pádem se tam ruským silám dařilo postupovat, a tu ukrajinskou u Charkova, kde opět útočili proti ruským jednotkám, které byly velmi početně slabé. Protože Rusové stáhli svoje vojáky na jejich Chersonu, Ukrajinci dlouho mluvili o tom, že budou útočit u Chersonu, tím se jim podařilo Rusy trochu zmást a ruské síly neměly dost vojáků na to, aby bránili obě ty fronty s adekvátním počtem sil. Po té mobilizaci reálně hrozí, že Rusko má dost sil na to, aby bránilo celou tu frontu, a jak říkám, problém je v tom, že jako jedno vysvětlení pro to, proč jsme zatím neviděli moc úspěšných ofensiv, je, že ruští velitelé, vojáci jako nebyli dostatečně kvalitní, aby to zvládli, a Ukrajincům chyběly zbraně, tak které teď dostali ze Západu. A to je jedno vysvětlení. Ale chcete říct, že oni teď zůstanou stejně hloupí, ale Ukrajina má víc zbraní. Ukrajina má víc zbraní. To je ale jedno vysvětlení. Druhé vysvětlení je, že vlastně jako Rusové tak hloupí nebyli, že vlastně bojovali dobře, ale v té válce má momentálně výhodu obrana před útokem. A že obrana je prostě o tolik jednodušší vzhledem
k technologickým změnám, jako je například jako ta, to, že jsou všude drony, které vidí a okamžitě na vás přivolají dělostřeleckou palbu, když chcete skoncentrovat síly, což je podmínka pro to, abyste uspěl. A možná prostě se teď útočit nedá v tuhle chvíli úspěšně. Je to hrozně těžký a to těm Ukrajincům jako reálně hrozí, že by spálili ty síly, které pak potřebují na tu defenzivu. Tomu rozumím, ale když je tak zásadní to, jestli protiofenziva ukrajinská bude nebo nebude úspěšná, tak jak definujete úspěšnou a neúspěšnou protiofenzivu? Co je pro ně v téhle jedné velké bitvě, která má přijít? Co je úspěch vlastně? Úspěchem a tím největším by bylo, kdyby se podařilo Ukrajincům, a o tom se hodně mluví, a rozdělit tu ruskou armádu ve dvě. Kdyby se jim podařilo skutečně prorazit v té záporožské oblasti, dojít až k moři, případně alespoň jakoby přetnout železnici, která spojuje Krym, respektive ten jih, s tím Donbasem okupovaným. A to byl obrovský úspěch. Zároveň Ukrajinci jako ví, že to, Rusové ví, že je to jejich největší slabina a proto se tam dobře zakopali a Ukrajinci ví, že se tam Rusové dobře zakopali. A kdyby se Ukrajincům podařilo tímhle způsobem, který jste popsal, rozdělit tu ruskou armádu, tak by to znamenalo pro další boje co? No, pro Rusko by tím vznikl zásadní problém, protože by nemohlo jednoduše přesouvat jednotky z jedné části fronty na druhou. Tím pádem Ukrajinci by mohli vybírat, kde se skoncentrují, kde zaútočí a kde získají přesilu, což je vždycky velká výhoda. A Rusové by museli vojáky, když je budou chtít dostat z Krymu na Donbas, tak to objíždět přes Rusko. Relativně dlouho, to znamená, aby vlastně jako nebyli dostatečně flexibilně schopni reagovat. Je otázka, jak by vůbec byli schopni zásobovat ty vojáky na jihu, protože tam by pak záviseli v zásadě na tom jednom mostě, který vede z Ruska. Čili nepřítele nemusíte zničit, stačí, když mu utnete cesty, zásobování a zabráníte mu pohybu. Tak. Je to tak. Tohle je ta cesta. Je to cesta, jak to udělat mnohem méně bolestivě. Jasně. A teď řekněte jenom svůj názor na tuhle věc. Kdyby, a my si to samozřejmě nepřejeme, kdyby se tohle nepovedlo té Ukrajině a západní svět by začal být nervózní, umenšoval dodávky a tlačil Ukrajinu k čemukoli, k jednání, k nějaké dohodě v uvozovkách s Ruskem. Dělá na vás Zelenský a celá Ukrajina bojující dojem, že by se nechali Západem vmanévrovat někam, kam by nechtěli? Ten problém je v tom, že pokud by Západ skutečně chtěl Ukrajinu dotlačit, tak Ukrajině nic jiného nezbyde. A Ukrajina bez západní pomoci bojovat nemůže. Oni by prostě neměli čím střílet. A v takové situaci by prohrála i ta nejlepší armáda. Pokud by ta podpora jenom klesala, tak samozřejmě Zelenský bude muset zvažovat tu situaci. Jakékoliv ústupky Rusku se zdají být z hlediska ukrajinské domácí politiky asi úplně pochopitelně nepřijatelné. Ale zároveň, pokud to území nemůžete osvobodit, tak... Znalci v téhle souvislosti upozorňují na to, že snad jediné, s čím by se Ukrajina uměla smířit, kdyby v téhle válce nedošlo na Krym. Že by v uvozovkách stačilo, a to by byl velký čin samozřejmě, kdyby Rusy vytlačili z toho území celistvé Ukrajiny. Kdyby Zelenský a celá Ukrajina nedostávali k tomu ty potřebné zbraně, tak by nemuselo dojít samozřejmě ani k tomu. Na druhou stranu, ten Západ není absolutně jednotný v pomoci Ukrajině. To znamená, Spojené státy, Británie, postkomunistické země dělají dojem, že prostě jsou ochotný jít až na dřeň, aby té Ukrajině pomohli na rozdíl od všech těch Macronů západní Evropy. Myslíte si, že díky těmhle zemím, které jsem jmenovala, ta Ukrajina je v menším ohrožení nějakého tlaku na takzvanou mírovou dohodu s Ruskem? Nepochybně to pomáhá.
je potřeba říct, že tou klíčovou proměnou je pozice Spojených států. Hmm. Sami státy východního křídla, které jsou samozřejmě z důvodu i geografické a kulturní blízkosti nej, řekněme, hlasitějšími podporovateli Ukrajiny, tak ty sami by nestačili na to, aby ji udrželi v té válce proti Rusku. Velmi pravděpodobně. Klíčová je skutečně ta americká pomoc a to, jak se Spojené státy budou stavět k podpoře Ukrajiny dál. Tak samozřejmě nikdo nechceme malovat čerty na zeď, ale dokud tam bude Biden v čele Bílého domu, tak mnohokrát deklaroval, že pomoc jede a pojede. Tam by riziko asi nastalo, kdyby ta válka, ta ruská agrese se protáhla až po dalších prezidentských volbách ve Spojených státech, protože nikdo neví, co by udělal Trump. Říkám to dobře. Je to tak, Trump je a byl neřízená střela. A těžko odhadnout, co by myslel. Ne, jde mi jenom o to, v jak velké vatě, jak se říká, alespoň pokud je o spojence, ta Ukrajina v dané chvíli je. Prostě v tuto chvíli je a posléze bude záležet na tom, jak dopadne ta její protiofenzíva. Tuto chvíli podle mě Západ celkově čeká na to, jak dopadne ta protiofenzíva i v otázkách další podpory, jako jsou například bojová letadla, protože pokud by ta válka skončila protiofenzívou, tak nemá cenu Ukrajině poskytovat bojová letadla, na které se budou ukrajinští piloti měsíce a měsíce cvičit. A naopak, pokud by ta ofenzíva skončila úplnou katastrofou a ukázalo se, že je nerealistické očekávat, že se Ukrajincům ty území podaří osvobodit, tak Západ pravděpodobně jako bude hledat cestu, jak z toho konfliktu ven. Což je zvlášť pro Ukrajinu tedy hodně ošemetná situace minimálně, protože platí, že ať jakékoliv množství Rusů na té ucelené Ukrajině zůstane, tak nesou další rizika do budoucnosti a naznačují, že to Rusko se té Ukrajiny nikdy nevzdá. Je to tak? Je to tak. Z výzkumu se zdá, že skutečně jako největší motivací Vladimíra Putina k zahájení toho konfliktu je zbližování Ukrajiny se Západem. On má pocit, že mu ta Ukrajina, která má být jeho, utíká. On jako nemusí být jeho jako součást Ruska, ale má být součást té ruské sféry vlivu. V tom, jak si to představuje, jasně, Kreml. A to Ukrajinci určitě si nepřejí a tím pádem ta příčina toho konfliktu tam zůstane i nadále. Mimochodem tohle říkal pan Votápek, náš bývalý konzul v Petrohradě, od začátku toho konfliktu, že Putinovi jde o to, že prostě takhle těsně vedle sebe nesnese někoho, kdo by Rusům ukazoval, že se dá žít v demokratické a svobodné společnosti. Je to tak? Já si úplně nejsem jistý, jestli skutečně Vladimíru Putinovi vadí ta demokracie nebo ten vztah Ukrajiny k Západu. Ale nejsem odborník na to, abych to jako... Můj pocit je, že ta demokracie ho zas až tak netrápí. Oni s Ruskem sousedí jiné demokratické státy a Ukrajina, samozřejmě, Ukrajina je speciální. Ukrajina je speciální, ale jestli mu vadí demokracie, nebo to, že Ukrajina... Jemu nevadí demokracie, ale jemu vadí, že Ukrajina by byla demokratická. Tak. Já myslím, že mu jako víc vadí, že Ukrajina chce být součástí Západu a kdyby tam vládl nějaký diktátor, tak by mu to vadilo úplně stejně. Víte, při téhle příležitosti otázka, na kterou dosud nikdo nedal odpověď, pochopitelně, protože ji nezná, ale jde mi o odhad. Jak velkou cenu pro Rusko ta Ukrajina má? Jak velkou cenu má to, že Rusko jí bude moci nebo by mohlo prostě ovlivňovat a že by vedle něj ve formě Ukrajiny nebyl ten spojenec Západu, ale něco, co on by chtěl za pomoci svých vojáků tam zařídit? Ukrajina má určitě pro Rusko hodnotu obrovskou, jak z hlediska geopolitického, tak z hlediska, řekněme, a nějakého příběhu o
tom, co Rusové jsou. Říká se tomu ontologická bezpečnost. Bezpečnost toho, jak jako sám vnímáte sebe. A řada Rusů, a zejména prostě Vladimír Putin, a tak má pocit, že Ukrajina je součástí toho ruského světa. Vy jste odborník na jaderné zbraně, nechceme harašit, ale jenom určitě jste si všiml, že Medveděv teď v rámci několika dnů dozadu zase zaharašil. Tak. A mě by zajímalo, máte jako expert představu, kde je ta hranice případně, která by donutila Putina a spol, aby po těch jaderných zbraních sáhli? Je to Krym? Je to, co je to? Máme představy, ale samozřejmě to nevíme s jistotou. A on to velmi pravděpodobně s jistotou ani Vladimír Putin sám neví, kdyby ty jaderné zbraně prostě přijde, použil. Prostě přijde ten vztek a šup do toho. Takhle myslím. Emoce nepochybně hrají roli. A zároveň i ta racionální kalkulace hraje roli. To riziko se zvyšuje skutečně, alespoň podle mého názoru, ve chvíli, kdyby hrozil, že Rusko ztratí Krym. Ani tam to není jako vysoce pravděpodobné, ale už to riziko je poměrně jako zásadní. Myslím si, že co se týče zbytku Ukrajiny, tak tam by se dokázal Vladimír Putin smířit s tím, že tu válku prohraje. A Krym je něco, kde bych si už nebyl tak jistý, že jaderné zbraně nepoužije. Analytik je Jan Ludvík z katedry bezpečnostních studií na Institutu politologických studií Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy. Byl mým hostem. Děkuju. Děkuju za pozvání. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí.